Zkratky mysli, co je to self-serving bias? Self-serving bias, neboli egoistická zkreslení, je tendence připisovat úspěch vlastnímu úsilí a schopnostem, zatímco neúspěch přisuzujeme vnějším faktorům, jako jsou okolnosti nebo chování jiných lidí. Tento jev slouží k ochraně našeho sebevědomí a k udržení pozitivního sebehodnocení. Egoistická zkreslení jsou běžná a mohou ovlivňovat naše rozhodování i vnímání reality, což má dopad na osobní i profesní život. Zkratky mysli, self-serving bias, příklad. Petr je nadšený sportovec a pravidelně si účastní běžeckých závodů. Když vyhraje závod, připisuje svůj úspěch tvrdému tréninku a své výjimečné fyzické kondici. Avšak když se mu na dalším závodě nedaří a skončí mezi posledními, svaluje vinu na špatné počasí a nevhodné podmínky na trati. Petr si tak udržuje své sebevědomí, protože úspěch vidí jako výsledek svých schopností, zatímco neúspěch přisuzuje vnějším okolnostem. Zkratky mysli, self-serving bias, jak vzniká. Self-serving bias vzniká jako obranný mechanismus, který chrání naše ego a sebevědomí. Lidé mají přirozenou tendenci vidět sebe v pozitivním světle a toto zkreslením umožňuje udržet si tento obraz. Když jsme úspěšní, potvrzujeme si svou kompetenci, což posiluje naše sebevědomí. Naopak, když zažíváme neúspěch, hledáme viníky jinde, abychom nemuseli přehodnocovat své schopnosti. Tento jev je úzce spjat s potřebou sebehodnocení a snahou minimalizovat negativní emoce spojené s neúspěchem. Zkratky mysli, self-serving bias, na co si dát pozor. Egoistická zkreslení mohou vést k nereálnému sebehodnocení a bránit nám v učení z chyb. Když neustále přisuzujeme neúspěchy vnějším faktorům, uniká nám možnost identifikovat oblasti, kde bychom se mohli zlepšit. Tento jev může také negativně ovlivnit mezilidské vztahy, protože lidé kolem nás mohou vnímat naše chování jako neobjektivní nebo arrogantní. Je důležité si uvědomit, kde nás self-serving bias ovlivňuje a snažit se přijímat zodpovědnost za své chyby. Zkratky mysli, self-serving bias, jak jej můžeme využít. I když může být self-serving bias škodlivý, můžeme jej využít k posílení sebevědomí a motivace. Například při dosažení úspěchu je dobré si připomenout vlastní schopnosti a úsilí, které k němu vedly, což nám pomůže udržet si pozitivní postoj a motivaci do budoucna. Zároveň je však důležité najít rovnováhu a umět se podívat kriticky na své chyby, abychom se mohli dále rozvíjet. Využití tohoto zkreslení vyžaduje vědomý přístup a schopnost sebereflexe.